Spacák Cyklotour. Tenhle spacák je moje srdeční záležitost, protože jeho první variantu jsem před 15-20 lety zakoupil a do dneška ji používá můj syn. Plněný je značkovým dutým vláknem, to znamená, že je pro všechny, kteří nemusí až tak řešit objem. Hmotnostně je určitě trošku těžší než prachové peří, ale není to nic tragického. Oproti té první variantě musím říct, že zase udělal velký pokrok kupředu, jak svrchní, tak vnitřní materiál zase doznal určitých změn. Svrchní materiál je lehoučký nylon s vodoodpudivou úpravou a vevnitř najdeme příjemný broušený polyester. Má samozřejmě zateplovací límec, který se dá spojit suchým zipem a zatáhnout šňůrkou. Stejně jako u první varianty, tady najdeme zip po celé délce a to znamená dvě výhody. Jednak můžeme rozepnout a udělat z něj takzvaně dekáč, jednak když pojedeme s přítelkyní, můžeme rozepnout a sepnout dva spacáky dohromady. I když má trošku větší rozměry a vyšší hmotnost oproti peří, tak si myslím, že za výbornou cenu je to výborný spacák na bikepacking nebo trekking.